Halo. Halo. Kdo volá? Moje jméno je Ogi. A běž do řidi, ty ňupy. OK. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme další veliký otvírání, další veliký, převeliký placení, další šestky a doufám, že i další legendy. Dneska si totiž koupíme všechny velikonoční česty nebo oferky. Já nevím, jestli se tomu dá říct oferky, nebo jestli tomu máme říkat česty. Dneska prostě skoupíme všechno z velikonočních oferek. Bude mě to stát dohromady 877 korun. Ono, není to lehký, jako udělat pro vás video na takovýhle bázi a prostě vy tam potom ani ten like nedáte. Dejte tam aspoň 5000 lajků, prosím, jo? Prosím. Díky, nebudu dál zdržovat, jdeme si to rovnou otevřít, protože je toho fakt strašně moc, ale nejsou tady jenom tyhle ty čestky, z tyhle ty oferky. Podívejte se tady dolů, tamhle dole mi svítí League Season Ended a já když na to kliknu, tak se mi tady teďka takhle na mě, jo, skočila tady na mě draft čestka, která... Já se vám musím přiznat, já jsem vůbec nehrál Clash Royale, skoro, jo? Je to venku, hele, nemám co skrývat, já jsem prostě skoro nehrál Clash Royale. Tuhle tu sezónu. Já jsem vlastně vůbec nepušoval sezónu, protože kdybych ji pušnul, tak myslím si, že těch 4500 dám, ale jak vidíte, tak tady len to bude draft čestka z Challengeru 1, což už tady strašně dlouho nebylo. Není to úplně nejhezčí na to takhle koukat, docela se teďka stydím za tenhle výkon. Ale i tady může padnout legenda, nebudu to teda dál okecávat, jdeme si to rovnou otevřít. Challenger 1 je furt Challenger, furt je to draft čestka. A já budu doufat v to nejlepší. Takže 1953 goldů. Možná, že tam bude něco. Možná, že tam něco bude. 40 komun karet, vezmu třeba Barbie, když tady na mě takhle smutně koukají, kteří ještě nejsou na maxu. Tam nemůže být legenda, těch rerek je málo, se mi zdá. Tohle už bude druhá sezóna bez legendy, já to obrečím. Tady třeba Inferno, já jsem to přesně říkal, beru Giant Up Zero Requestu a nějaký ty epiky. Vezmu třeba Vičku, ať je Vička na sedmičce, už jenom 89 Viček, to je pozitivní, to je dost pozitivní, přátelé. Tohle to byla draft čestka, teďka budou lepší časy, teda hned po té Lightning čestě, to nebude nic dobrýho, ta Lightning česta, ale hned po Lightning čestě, tady budou dvě Legendary Kings česky, což jsou momentálně asi nejlepší česty ve hře, je strašně moc miluju a jdem si to všechno skoupit. S tím, že ještě jedna věc, která mě tak jako zaujala na těchto oferkách je ta, že jsou jenom dvojnásobně zvýhodněný. Je tam ta X2, jo. Většinou bývají tyhle ty oferky třeba čtyřnásobně nebo pětinásobně, už jsem viděl dokonce snad i šestinásobně, ale tady ty jsou jenom dvojnásobně, no. Jak jinak vytáhnout z lidí peníze než takhle, že jo, protože děcka, hele, mám tady pro vás oferky, kupte si je. No a pak jsem tady já takovej hloupý youtuber, který to všechno skoupí, protože kdo jiný by měl kupovat tyhle ty předražený blbosti než youtubeři. Od toho tady pro vás jsme, tak si užívejte tenhle ten content. Vy se usaďte, ty přestaň brečet, užívejte si tadyhle tu otvíračku. Jdeme na to. Lightning chesta za 129 korun, 630 goldů, 103x Tesla, 20x Mega Million a 2x Pekka. Mám tady 5 strajků, vyměním pravděpodobně Mega Miniona, protože ho nějak nepotřebuju. Ani tu minipeku úplně nechci. Hoga už si nechám, Hog je skvělá rarka, toto je v pohodě. Teslu mám taky rád, ale stejně bych ji zaměnil za něco trošku jinakšího, 103 barbu, 103 Knightu a tak klidně, ok, nechme toho Knighta. A Pekka je rozhodně lepší než nějaký clone spell anebo X-Bow. Takže já to takhle radši už nechám. Jsem s ním spokojený. Dostal jsem teda Knighta, 20 hogů a 2 peky. Já si myslím, že tohle to není úplně nejhorší, co se to právě stalo. Právě jsem skoupil Lightning chestu za 129 korun a ona nezmizela, jako nebude tam žádný obrázek nebo tak. Chcete mi říct, že tohle nejsou one time oferky, takový to, že je jednou koupíš a už tam nebudou. Chcete mi říct, že Supercell nově zavedl, že tohle to skoupím a mám možnost to skoupit vícekrát. Co? OK, tahle ta d***ní česta, podívejte se, stojí 2500 gemů, vyplatí se to vůbec? 2500 gemů stojí 5 kilo, OK, tohle jste za 250, nesnáš. Se. Aha, your transaction cannot be completed. To jako nemám peníze už nebo co? Aha, tak asi mi došly peníze. Já to restartnu. OK, restartnul jsem to a ta česta tady furt straší. Ne, mě to prostě nepustí. OK. Já normálně udělám dobročinnou sbírku na iPad nebo na něco takového, protože já prostě jak to točím přes počítač, tak mi to nejde kupovat tadyhle ty blbosti prostě. Jdeme to udělat po staru, jako by to udělal já nevím. Kdo by to udělal po staru, prostě máme tady teda Legendary Kings čestku za 250 korun. Já nemůžu vám zaručit, že příští otvírání oferek bude lepší, ale platba byla úspěšná. Takhle by to mělo vypadat, OK? Takhle by to mělo sakra vypadat. Já vám to budu říkat, 4200 goldů, 10x Skeleton Barrel
barel nebo 10x kanon, vezmu třeba ten skeleton barel, je mi to úplně jedno. 96x ice spiritka nebo 96x bomber, vezmu třeba ice spiritku, protože ice spiritka je skvělá. 150x spear goblini nebo 150x RG, já to budu dávat takhle víc před sebe, ať se to stihne zaostřit, okay. Vezmeme RGho jenom proto, protože jeho míň než těch spear goblinů, to je úplně jedno. 32 raketek nebo 32 battle ramů. V tuhle tu chvíli si vezmu třeba, já nevím, vezmem ty rakety, ok, raketa je v pohodě, kdyby byla na 10, tak by to bylo ještě víc v pohodě. 38x bomb towerka nebo 38x fireballka, vezmu si fireballku, doufám, že jsem to správně, klikl jsem to správně. A samozřejmě v téhle čestce je potvrzná legenda, takže tady bude výběr i ze dvou legend, což je naprosto úžasný. A teďka si musím vybrat 23 epiků, takže buď vezmu 23x baby draka nebo 23x kanon karta. Podívejte se, kanon karta je dobrá karta, ale já přece jenom upřednostňuji toho baby draka, takže jsem si ho vzal a už zbývá jenom 3, aby byl baby drak na 6, konečně baby draka mám hrozně moc pozadu, i přestože to je vlastně jedna z prvních epiků, který můžete mít ve hře. Takže jdeme na legendy, už se to tam točí, vy si to můžete užít jako první. A jestli dobře vidím, tak je to Royal Ghost a Electro Wizard. Pro mě to znamená, že si vezmu Electro Wizarda, protože Electro Wizarda jsem měl doteďka jenom na dvojce a já tohohle bad boye chci strašně, ale strašně moc dát na trojku, protože stojím si za tím, že Electro Wizard je jedna z nejlepších legend, takže to tak nechám. Tohle z toho byla teda Legendary King 6 za 249 korun. Jsem strašně překvapený, že tam ty oferky furt zůstávají. Já nevím, jestli to je nějaká sranda, nebo jestli prostě už Supercell neví, jak víc a jak efektivnější vydělat na dětech. Nechme to bejt, tady bych zbytečně bych tady pobuřoval někoho, jo? A teď ta poslední za 500 korun, ve který máme 55 000 goldů a Legendary Kings čestku. Jdem na to, šílený prachy, 500 korun, až mamka uvidí, co jsem zase koupil, tak mě požene z baráku. Takže jestli uvidíte na mém Instagramu, který máte teďka tady, hoďte tam follow fotku, že jsem někde focenej u lavičky, že tam ležím, tak fotka je real a zřejmě mamka zjistila, co tady teďka kupuju za oferky. Jdeme dál. 4200 goldů, klasika. 80x Betty nebo 80x Tesla, vezmu třeba Betty, tady je to úplně jedno, tady zase nejde o tolik. 180x Archerky nebo 180x Goblin Gang, zase nejde o moc, ale Goblin Gang bych už docela rád měl na 13, protože si myslím, že to je jedna z nejlepších common karet, hrozně rád jí hraju, takže jsem si vybral tohle 95x RG anebo 95x Fire Spiritky. Zase to vyhraje RG, protože je mi ho líto, jak tam má málo těch věcí, ale RG ho nehraju samozřejmě, to se nebojí. To bych vám nikdy neudělal, jo? Teďka tady máme 6 epiků, buď 6 X-Bowů, a nebo 6 princů. Prince, X-Bow je X-Bow, já si vezmu prince, protože prince na 6, konečně teda na 6, ale i tak jako jo, prince na 7 by byl docela jako silný, jo? Když proti mě někdo něco takového vytáhne, tak je to docela síla. 70x deal spell nebo 70x battlerem, tady je to docela lehký rozhodování, vyhrál to battlerem, protože sakra, kdo by hrál heal spell, že? Ne, to už na tohle už jsem tady narážel hodněkrát, nechám toho. Teďka ještě nějaký epiky, 17x velká peka nebo 17x bowler. Tady si rozhodně vezmu bowlera, protože peka už může jít na 6 a bowlerem je docela líto, i přesto, že to je skvělá epická karta. Takže vezmu bowlera a teďka už zbývá jenom 9 bowlerů, aby mohl jít na 6, což je pecka. No a poslední, legenda. Mě strašně štve, jak tady takhle ukazují plebsky do té kamery. Je to fakt debilní, místo to, abyste to viděli úplně normálně. Tak. A jako poslední tady máme dvě legendy, máme na výběr mezi Banditou a mezi Nightwitchkou. A u mě to vyhraje asi ta Nightwitchka, protože už bych ji taky docela rád měl na trojku. Už bych docela rád měl všechny legendy na trojku. Ale pak je tady ještě něco jako Royal Ghost a Magic Archer, který ho vlastně ještě nemám. Já nemám Magic Archer, no o tom se radši nebudeme bavit. Tohle to byl teda opening, teď jsem ještě přečetlo 50 000 goldů, už je to tam. A my si za tyhle ty prachy z těchhle těch oferek jdeme ještě něco upgradenout, takže se vracíme normálně na screen, konečně to zase uvidíte normálně, mám z toho strašnou radost, že to uvidíte normálně, fakt že jo, protože tohle mě docela deptá, jak to tady takhle ukazuju do té kamery, je to plebský, sorry. Líto prostě teďka nezařídím. Jdem dál, ok. Máme 85 000 goldů, což znamená 4 upgrady po 20 tisících. To je tak jediný, co teďka mám chuť upgradovat, ale musím se tady normálně seřadit, protože tady mám buy arena, takže já chci buy rarity. A si jdeme dolů, takový ty nejvíc rare věci bych upgradoval, takže třeba Electro Wizarda na trojku určitě dám, to dám instantně, tam není problém. Velkou peku na 6, proč ne? Peka je skvělá. Exík na 6, teďka to Exenádo. Společně s Pekou bude mít úplně nový level. No a finálně
Prince na šestku, taky skvělá karta, teďka docela. Hrál se Double Prince jeden čas, hráli ho úplně všichni, já jsem na to natočil video, máte ho tady takhle někde a můžete se na ně podívat, ale samozřejmě až potom, co dokoukáte tohle video. A když se na to koukám, goldy už nemám, takže vlastně mi nezbývá nic, za co bych mohl ještě upgradeovat, ale mám tady Barbhat, který můžu dát na 9 za 20 000, to taky určitě někdy upgradenu. Betlerem na 9 určitě taky upgradenu, protože na 8 je to docela plebský. Potom tady je spousta common karet, který můžu upgradenout, ale na ty už opravdu nemám goldíky. Takže mám chuť teďka poskládat deck, jelikož jsem spadl na 4000 poárku, samozřejmě po konci sezóny, tak je to tady samý noob. Chápete, prostě já největší boss, jsem skončil na 4170 několika pohárech, ale OK, já jsem zvyklý hrát na těch 4500 pohárech, tam to docela jako ničím, chápete, tak teďka jsem tady spadl zase na těch 4000 pohárků, tady je to samá nicka, tak mě teďka napadlo, že bych mohl postavit deck třeba z karet, který jsme teďka upgradeovali, což je velká peka, toho prince tam fakt nehodím, to by bylo fakt strašně nehratelný, prostě poskládám deck z karet, který se tady v dnešním videu nějakým způsobem objevili, jo, třeba který padl z šestky. Takže Electrovizarda, který je teďka na trojce, tak toho tam taky hodím, určitě. Potom tam hodím samozřejmě Exíka, místo té princesky, dlouho to trvalo, než se to tam dalo. OK, hej, mě to tady nějak blbne všechno, proč mi to blbne? Já jsem úplně zoufalý z toho emulátoru, já chci hrát normálně na něčem takhle, abych to natočil, ale prostě... Apple, Samsung, můžete zavolat, hele, něco domluvíme, není problém. Tornádo hledám, tornádo, já jsem úplně slepej, tady je tornádo. To máme 4 karty, potom se tam objevil třeba Skeleton Barrel, to je strašně špatná karta, ne, to tam radši nedám, to tam, nebo víte co, já tam dám. Okay. Potom se tady objevil samozřejmě Goblin Gang, o kterém jsem mluvil, že mám hrozně rád, takže vezmu i Goblin Gang. Baby Drak se tam taky objevil, ten si myslím, že se do tohohle z toho deku taky hodí, to už tady teda mám. A něco posledního místo Inferno Draka, hodím tam třeba tu Ice Spiritku, který taky byla řeč, taky jsem říkal, že jí hrozně rád hraju. Takže dáme si jednu jedinou bitvu a uvidíme, jak se bude dařit. Samozřejmě mám trošku nutkání tadyhle z toho video natáhnout. Ne na 10 minut, to není můj záměr, to se vždycky povede, protože prostě jsem let's player, nejsem vloger, OK. Ale na těch aspoň 15 minut, ať je tady dostatek koukatelného materiálu, to je real, OK. To tady nemělo teďka žádný blbosti. Takže deck je složený, já jdu normálně do renku a vy mi držte všechny svoje palečky, jakože doufám, že máte všechny, kolik jich je, 4. Tak všechny držte, OK, Erlandos, jdu tě zničit, frére, seš level 12, ale to mě vůbec nezastaví, protože já mám teďka úplně mega silný deck. Já jsem úplně doufal, že zahraje tohle z to kombo. Ten si nevrzne, tenhle z týpek tady na mojí taborce, ten si nevrzne, jenom problém, nemám spely, já nemám spely, haló, ne, peko, jeden hit, yes, je tam hit. To mi stačí ke štěstí, protože jeden peka hit znamená minus asi 700-800 hit pointů dolů, jestli se nemýlím. Vytáhneme ještě Exíka, který si myslím, že to tady neskutečně úplně vyhraje teďka. Ten Barb mu teda dal docela na zadek Exíkovi, ale Exík přežil a Exík pokračuje ke své cestě za... Knight se samozřejmě o Exíka postará, on tady poslal fireballku na můj Skeleton Barrel, OK. Skeleton Barrel dostal nedávno nerf, je teďka strašně slabý, protože tam je hrozně málo skeletonu oproti tomu, co tam bylo dřív. Takže je trošku výhra. To se udělal! To je frajer, OK. Tak tadyhle ten prediktovaný zep jsem za boha nečekal. A to, že mi trefí celý goblin, to je frajer tenhle týpek. Ne, to, že budu hrát s noobama, se asi trošku mění. Tenhle týpek je naprostej frajer, OK. Doufám, že jsem teďka neudělal chybu. Ta levá towerka asi dostane pár hitů od těch barbů, asi to nebude pár hitů, asi to bude docela brutálně bolet. Potřebuju něco na ty miniony. Exík, prosím, můžeš už tam sakra skočit? Doufám, že smeteš jednou, yes, peka běží k towerce, Knight to nezastavil, druhý peka hit a budou jenom dva. OK, lepší dva hity než žádný hit, to je samozřejmost. Towerka se s tady tím poradí. Já udělám tohle, pošlu tam Skeleton Barrel, minule ho bránil Fireballku, uvidíme, jestli ho bude bránit tentokrát něčím. Elektrovězdar daného Baby Draka poslal Fireballku, což znamená, že teďka udělám něco, aby... Prostě vybejtil jsem mu Fireballku, tak teďka udělám něco. Teďka se prostě snažím postavit něco, aby měl chuť tam hodit Fireballku, kterou on nemá. Tohle asi nebylo úplně moudrý, to nebylo moudrý. Ne, Crucifix, o můj bože, peko, lokni se, yes. Peko, ještě jeden hit. Ne, Hograider ne, ten Hograider neměl mít hit, ta peka měla mít hit, OK. Teďka jsem vybudoval push, potřebuju tornádo jak svině, protože on hraje Barbie a ty jsou silný teďka. Přesně o tom mluvím? Ale ne, on má zep, podívejte se, jak mu to zapne. Rip. Já se fakt snažil, je mi to líto, on hraje Fireball. Good game.
Já bych vám chtěl teda poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Tuhle bitvu všichni zapomeňme, vytlačme ji z naší paměti, z naší mysli, protože ta se nikdy neodehrála. Doufám, že po tohle video hodíte like, doufám, že mi přihlásíte odběr, pokud to ještě nemáte, protože jdeme pro 100 000. Mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a čau.